Tak jo, teď jsem na startu červený, ale já si to teď projedu, jakože si to prostě projedu, abych věděl, jak to tady vypadá. A pak se vám ozvu, až prostě vyjedu zas nahoru. Tak jo, už jsem si to docela najezdil, takže teď vám to natočím celý zas. Hop, vypous, Máňu, tady tobogány, Máňu, tady vypous, tady vypous, ty vole, přední hranka, vypous. Jo, pokračujeme dál. Tady je takový table nahoru a drop. Hop, sklopenky do klopenky, tady skok z klopenky, zase sklopenky do klopenky a taková příjemná lavice, mini. O, ty vole, tak jsem dal na zadní. Klopenky, výskok. Klopenky. Tady musíme rovně, aby se dal doletět step up. Ale tak sviň. Tady na pohodku klopenky. A tady si dáme uramku. Opa. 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 Nice. Tady klopka, tady si zašlapem. Hop. Tady minula věcové. O, předělek. Tady. Sníknout, šlápnout a letíš. Tak. Stůl. To sem pěkně. Finišový lavice. Takhle. Šlápnem si. Ten je hodně dobrý. Přes cesták jsem nedoletěl. Takže jo, už jsme tady zás. Tady to rozšlapeš prostě. Tady si dáš tablík, brap, jump, brap, Máňo, klopku. Tady další tablík, tady přes cestáček, hop. Tady si dám noise bong, one hand, tobogán, hezky a tablík. Tady table, nahoru, dolů, boom, z klopky do klopky, tady tablíka, to jsem Marta se docela v patách, nepřebrzdil. To nebouhni! Tady dvě bouličky, na nabrání rychlosti a tobogán. Hop, dobrý brap. Tak, a jdeme na stepápek. Hezký tobogán a no hand. Oh my god. A to ví. Tobogán. One hand. Ta klopenka je hrozná. Teď si trošku zašlapu. Jump a jump. Menší přes cestáček. Tady lavičky. Whip. Jump. A one hand. Tady table. Tady šárky. Těch nesmím dát hranu. Co se mě teď povedlo? Takže tady ten propumpuju. Lavice.
další 2 šárky. A hravá mocná docela. A tady tobogán. A teď se mě nepovedl tobogán. Hej. Dneska to je strašně suchý, už jsem se pěkně rozdál v klopence, takže teď mám trošku respekt z nich, protože tam je strašně moc toho prachu nebo písku prostě. Marin, ten se rozsekal hnedka první jízdu při tobogánu, takže ten už odjel domů. Okay. Tobogán. Dávej, Damex! Tam skočím na záda. Tobogán. Ale jsem moment. Yes!